Dámy a pánové, naším dalším hostem je Bára Bartáková. Bára Bartáková, my se s Baruškou známe už delší dobu, protože jsme spolu fotili a ukážeme si, co jsme fotili. A Bára Bartáková vlastně pracuje v oboru oversize modeling, nebo jak se tam říká? Plus size modeling. Plus. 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 Tohle jsou naše fotky. To je z našeho časopisu Kraus, ale vlastně se vycházelo z naší autentický dovolený. S tím, že tenkrát to vzbudilo určitý rozruch, jak to, že vlastně ta modelka není 15-kilová, jak je zvykem. A tak, jak ono to dneska je, to už se to u nás taky prosazuje, nebo my jsme s tím začali, nebo jak to je? No, my jsme s tím určitě nezačali, my dva ne, pomalu. Jo, to mě mrzí. Taky mě to mrzí. Taky vás to mrzí. Taky mě to mrzí. Tady jsme s tím určitě nezačali. No tak v časopisech nějak. Trošku, jo. Pomalu. No, podívejte, no. No, je to krásný. Ráda na to vzpomínám. Ráda, že jo? Já taky, no. No, ale tak, jak to dneska vypadá teda s tím plus size modelingem? V Česku jde to, nebo dře jenom to. Zahraničí? Dře to, jo. Takže v zahraničí? V zahraničí spíš. Převážně. Já jsem se zase zakoukal, ale, no. A kde třeba? V Londýně nebo kde to třeba má? Třeba v Londýně, jo? Třeba v Německu. No a daří se to tak, jako, že opravdu v tom oboru se lze prosadit jako modelka, nebo to je jenom občas? Jak to je? Já myslím, že jo. Dá se v tom určitě jo. Prosadit. Mm. Tak oni na jednu stranu prý ty obchodníci říkají, že je to potřeba, protože nejsou všechny ženy. Spíš nejsou štíhlí. Skoro všechny ženy. Jo, že je hodně žen, které jsou jaksi plno štíhlejší a podobně. No a že i proto by to potřebovali, aby se mohli tak, si, jak si ukázal, modely tak i na jiných ženách než těch vychrtlejch, že jo? No a tak by se to mohlo perspektivně rozšířit ještě víc, nebo jak to vypadá? Nebo no, jak doufám. Jste se k tomu dostala? No... Přes nás? Ne, ale vlastně by se to taky tak dalo říct, že jo? No ne, ale vy jste šla někam na nějaký casting nebo něco? Bylo? Ne, já jsem slyšela lákadlo v rádiu, jakože začínající plus size agentura. Aha. A tak mě napadlo, že bych to možná mohla zkusit. Že byste tam zašla, tam jste... Vy jste v té době studovala nebo co? No, to jste nechala, ne? To tak bývá. A čili jste šla na casting, oni si vás vybrali. Oni si mě nevybrali, oni se na mě koukli a řekli, je to docela dobrý. Aha. Tak si mě vyfotili. No. A pak řekli, že by to teda se mnou zkusili. No a z těch oblečení, je to taky tak, jako to je u těch normálních modelek, že děláte, já nevím, večerní oblečení a letní, zimní, sezónní, spodní prádlo? No. Jo? Já ne. Proč? Já si myslím, že protože mám to tetování. Vy máte tetování? Tak byste se ale na mě tak nedíval, že jo, na té fotce. Na to spíš zapomněl. Aha. Mám. Tetování je první, co já zapomenu, ale... A tetování není dobrý na modeling, jo? No, asi ne. No takhle, jak to máte velký? Hodně. Jako asi celý tak. Záda? Ne. Ne? Ne. A kde to máte? Takhle. Přes bok. Jo, to je dráčka. Citlivý. Jo, dráčka máš. Proč nás dráček? Proč dráček? Ne, říkám dráček. Dráček. Aha, a kam jako směřuje? Takhle dolů. Hlavičkou. Hlavičkou. Tak. Ježišmarja. To je až na bázi jako sebeobrany, ne? Nebo... Čili tak proto je... se ke mně dostanou jenom ty otrlejší, že jo? K vám. Ke mně. No, ale... A počkejte. On je jako barevný? Ne. Jenom... Jenom černobílej. Černobílej. Tak. A nějak hryže? Ne, nebo... je milej. Co? Je milej. Jako usměvavý dráče. Ahoj. Mm-hmm. Ježíš, to mě teď úplně svírá hlavu. A kam až vede takhle? Tak zase tak dozadu. Až dozadu. Mm. Čili on vás jako z poloviny... Obepíná. Obepíná dráček. A jak vás to napadlo?
To bylo takový spontánní rozhodnutí. Si nechat udělat takovýhle tetování. To byl nějaký večírek, jo? Ne. Co? Já jsem chtěla tetování už dlouho. A no. Původně v 15 to se nosily takový ty tribal Včka. Aha. Tetování nad zadkem. Jo, vím, jo, to je nad kalhotama no. Vlastně. Pak jsem chtěla... Vypadá to jako rozparek, ale je to na kůži. Není to. Pak jsem chtěla na bříško. Jo. A vlastně jsem to spojila celý dohromady. Spojila dohromady, že jde dráček kolem poloviny kolem. Těla, takhle. No. Máte taky tetování? Já nemám zatím, ne. Ne, ale můj táta měl, to měl na ruce, ale to byla jiná story, to bylo něco. No. Ale... Já o tom už ani neuvažuju teda, protože si myslím, že to není tak dobrý. Ono je to dobrý, že člověk mladý, ona pak tak už je malinko jako trpí. Jak je starší, tak už se to krabatí a když se to blbě jako spíš tetuje. Spíš vy tím trpíte, že? Čím? Máte už starou kůži. Ne, vy konkrétně. Já trpím starou kůží, ale jak já říkám, já mám doma tašku, ta je stará jako já, kdybyste ji viděla, tak to je proti mě troska. No, vám je kolik, Báro? 24. No tak to jsem ve vašich letech měl kůži jak prdelku. To byste mi záviděla. No. No to věřím. Ne, to si no. Neumíte vůbec, opět hladionký. Já jsem se bál vít ven vůbec. Ale ono se to dá ještě vypnout, že jo? Dá se to a vypadá to no. Jako dráček potom. To bych nerad. No, ale tak vy máte partnera, že jo? A co říkal, když viděl poprvé dráčka? Já myslím, že se ho ani nevšim. Jako tenkrát nebo do dneška? Tenkrát. Tenkrát. Hmm. No tak to věřím. A třeba... Podle čeho, co vás tak jako, co je to první, co vás tak zaujme, když takhle si vybíráte partnera, nebo se díváte na muže, tak po nikolem vás jistě krouží. Tak co je takový důležitý kritérium? Třeba u toho vašeho partnera to bylo co? Čím vás zaujal? Já jsem ho zaujala. Vy jste ho zaujala? Ne. No tak to chápu, ale jako jestli je něco, co je pro vás důležitý? No, já jsem na ty tmavší typy. Jste nemyslím na tmavší typy? Vyloženě Italy. Nemyslím... Ne, to ne, no, ne, ale na tmavší, ne, jo. Na tmavší. A co od nich tak vyžadujete, jako za důležitý vlastnosti třeba? No, já se ráda povídám. Takže... Vy si ráda povídáte. No. Aha, čili musí být mluvnej. Mluvnej. Výřečnej. Výřečnej. Mm. A vy třeba přijete domů a chcete si povídat? A já se povídám hodiny a hodiny. Hodiny a můžeme být ticho, nebo taky musí? taky by mohl občas něco říct, no. Jo, takhle vám nevadí, když pořád nemluví, stačí, když jako má ve očích takový zájem. Asi jako já teďka. Asi jako vy teďka, jo. No ne. Dobře, a teďko, co on říká tomu, že takhle jezdíte po světě, tak není z toho nervózní? No my, když jsme se seznámili a já jsem mu v podstatě poprvé řekla, že dělá modeling a řekla jsem mu, byla jsem v televizi, tak on mi na to řekl, no tam je ale kde kdo, že jo. Vám řek. No, takže no. Jeho to jako nějak nevzrušuje, ale určitě mi fandí. No, že vám fandí. On vám řekne, že tam byl kde kdo, jo? No. Co on dělá? To je americký fotbalista. On je americký fotbalista, aha. No, ale tak vy myslíte teďko, že by to mohla být vaše profese, ne? Doufám. Doufáte? Máte něco, co pro to musíte dělat? No, tak... Určitě se nemůžu spát v McDonald's a KFC. Já vím, ale hladově taky nemůžete. No to bych... nemůžu, no. No tak musím se tak udržovat nějak stejně. No dobře, a jak se udržujete? Nebo co jsou takové věci na tu údržbu? No, občas chodím cvičit. Občas chodíte cvičit? Chodívala jsem víc. Chodívala teď už jenom jaro, léto, jo? To, když se onemocníte, tak pak jste dlouho nemocné, nikam nemůžete. Dobře, ale cvičit jako chodíte, když se vám chce, anebo máte takovou disciplínu, že? Chci mít takovou disciplínu, chcete zatím ji nemám ještě. Zatím ji nemáte, no tak to má tam podobně, no. Můžeme spolu začít chodit cvičit. Můžeme spolu začít cvičit, no. Já se musím zeptat doma, ale na to. A... U
Ono teda některé cviky jako, že jo? Jdou jako spolu. Jdou, ale někdy by bylo nevýhodné dostat se pod vás, jako. Protože vy budete při síle toho mládí a tak, a já mám i kosti starý už. Aha. Totiž to je to tajemství té staré kůže, že pod ní jsou staré kosti. Je. Ona schovává staré kosti, které bude ještě hůř než ta kůže. No, aby Honzovi něco nekřuplo najednou. No tak vy musíte být víc v Londýně, ne? Nebo no, nějakou dobu já se tam taky chci stěhovat, tak bych tam chtěla být tam, aha, a co tomu říká ten partner? On jede se mnou. Cože? Jede se mnou. Jede, jo? No. A doufám, že rád. To jste se ho neptala ještě. Ptala, ale tak víte, láska je slepá, takže... Láska je slepá? No, když neviděla ani toho dráčka, tak asi je hodně jako zamilovaný. No. No a teďko půjdete do Londýna, ale plánujete taky Ameriku a co, když byste jela, tak musíte být zase v Americe. Oni vám v Americe taky řeknou, že tam nějakou dobu musíte být. Já si proto tím vyberu. No. Já jsem si vybrala, že žít by jsem chtěla chvíli v Londýně, nicméně ta Amerika mě čeká. Jo? Po lednu. Po lednu. Tak na 3 měsíce. A zase s partnerem? Ne. Ale? Čili on zůstane bez dráčka v Londýně. On to vydrží. A vy jste v tomhle taková jako pevná, že vy víte, jak on bude reagovat, vy víte, co on vydrží. Ne, ale tak, já nevím, třeba se najde na chvíli jinýho dráčka. On? Ne, snad ne, ale... Ale vy jste taková jako... Otevřená k tomu. No, pragmatická, já to, jenom, ne? To dělám. Co? Já to jenom hraju. Bára Bartáková!